Jubilejní 10. potkání aktivních seniorů se uskutečnilo u Špuláků v úterý 14. září 2021. Projekt s názvem Hradecké poklady, tak se říká aktivním seniorům, se daří realizovat díky spolupráci magistrátu města s proseniorskými organizacemi. Letos se aktivní seniori potkali již podruhé. Letos se skutečně scházíme s Hradeckými poklady podruhé, ale nutno říci, že první setkání bylo s Hradeckými poklady roku 2020. Tito seniori neměli možnost v době pandemie absolvovat toto velice pozitivní a krásné setkání v domě u Špuláků s panem primátorem. V současné době se scházíme se seniory, kteří byli oceněni v roce 2021. Projekt Hradecké poklady kontinuálně je realizován již 10. rokem, takže slavíme 10. výročí a jsem velice rád, že má projekt Hradecké poklady tak pozitivní ohlas. Projekt podporuje aktivní stárnutí a mezi 10 aktivními hradeckými seniory byly skutečné poklady. Přestože jim je 70, 80 a více let, stále aktivně žijí. Někteří umělecky tvoří, jiný organizuje zájezdy pro vrstevníky, další dokonce v rámci možností cvičí nebo cestuje po světě. Každopádně jsou inspirací nejen pro svoje vrstevníky, ale i pro mnohem mladší ročníky. To, co dělají teď, třeba já nevím, v 70, v 80, v 90, to jsou naprosto úžasné věci. A já bych byla velice ráda, aby to Hradečáci, jako všichni ostatní, věděli, že mezi námi máme tuto aktivní skupinu báječných seniorů. Aktivní seniory podpořil i primátor města Alexandr Hrabálek, který jim předal pamětní listy a popřál do dalších let především zdraví, aktivitu a také to, aby je stále bavilo podílet se na životě ve městě. Všichni se shodli, že potkání je pro ně v dnešní době velmi důležité, protože pandemie koronaviru je na mnoho měsíců izolovala od kontaktů se svými vrstevníky.